Já jsem si to rozhodl, tam jsem to nebyla. A dneska, jo, tohle je tak o mých nových vlasech, jo, budeme se bavit o tom, jak krásně vypadám, jo. A já si srandu. Bude to prank na bráchu, vlastně, kde je vlastně, já půjdu tam, ven, a budu čekat za rohem na něho, a potom na něho vyklopím mouku, když on to nebude čekat, to je teďka tady pár zdí za mnou, teďka tam něco dělají, dívají se na televizi, já ho vyprankuju, tak doufám, že se to povede. Tady ještě rychle, vlastně já jsem změnil plán, brachu ještě předtím, aby ta mouka měla trochu efekt, tak ho poliju vodou, aby to bylo pořád vtipný, jo, tak už se na to hodně, jsou na to připravený, tak se těšte. Čau. YouTuber live. Ne, nech moji kameru vidím. Nech vidím tu kameru. Točí se to? Jo, točí. Jo, YouTuber live. Počkej, já se musím přesnout. Ne, on mě zamčel. Hej, otevři. Jo, doufám, že jsem vám prank líbil. Bracha je celkem dost naštvaný, takže čau, dejte like, odebírejte, sdílejte. Jo, zdarec.